Vánoce nám nejradši, když jsme všichni spolu, to se nikdo neberačí, času máme koru. Vánoce nám nejradši, to jsou pěkné svátky, táta má čas na vláčky, máma na pohádky, společně teď jídáme, pijeme kolu, koledy si zpíváme u jednoho stolu. Jdeme spolu na výlet, to je prostě prima. Za ruce se držíme a není nám zima. Kdybych já byl kouzelník, pošeptal bych zlanínka, ať má na mě pořád čas, můj táta i maminka. Stalo se jak se tradicí, že o vánočním čase stromeček voní světnicí, na stole papír balecí, dárečky v plné kráse. Jak však ten správný vybrat mám, mnoho z nás se často ptá se, a už si přeci vzpomínám, vánoční trhy zajdu vám, nevíš tady ještě zase. Každý rok dárků na 1000, třeba pilony a co víc. Unavím se, nechci nic, sedím a chytám lelky. Pěkný večer, ty tajemný svátky, cože naše spolu dobrého napátku. Hospoda zoleště v nosku, klávečka v kůžce, kohoutu ve česníku, chlapu ve dlužce. Ovocném domově od večer ze kostky, smetěušky na stěnu tomu dosadí. A Jirka, Koníček mi dejte a mě se nesmějte. Však já s vozem nejedu, suché ženy neberu, co mě dáte, to vezmu. Třeba trouba z šest, však je všecko vaše. Třeba starou klávu, vezmu ji na távu. Třeba zlatý krabe, vezmu do kabele. Třeba malou, třeba malý rohlíček, mám já plný pytlíček. Třeba malou bělku, mám plný kabelku. Co mi dáte, to vezmu. Třeba kesel chleba, však je třeba půl Mikulášu, však jedu do vleču. Dáte-li mi pele, strčím do tabele. Dáte-li mi vůz, utrojím citus. Dáte-li mi prase, přijdu zítra zase. Já jsem přišel vám, abych řekl vám, že je dnes koleda. Kdo mi něco dá, láto uhlídám, kdo mi nic nedá, je zloběnoc. Já se na něj zamlačím, jako medvěd zablučím, potom půjdu pryč. Koníče o půlnoci, co chcete od dvora, štědrého večera. Paní máma nechce spávat, koledy nám nechce dávat. Staň selko nahoru, dej dětem koledu. Selka vstala, skočila, dělala dětem koledu. Po jablíčku kulatém, po oříšku s pičatem a po loši s šilokem. Hej dědečku koleda, dejte voříšek nebo dva. Nedáte-li voříšek, vezmeme si kožíšek. Hodíme ho do louže, on se vám tam zamaže. Hodíme tam kocoura, on vám ho tam
voříšek, rebota, nedáte-li voříšek, spálíme vám kožíšek, dáme vám ho do pekárny, on se vám tam na prach spálí, dáme vám ho do pece, on se vám tam upeče. To bylo, je čas usmíření, vánoční zvoní, bílou krajinou, je čas, aby skoupil odpuštění, dětvičkou melí kapsí šupenou, co bylo, je všude bílo, s ním tady není, ale nastalo, mám jedno přání, až přijde čas tání, aby nás odpuštění zůstalo. Paní bábo, o sousedu přišla jsem si pro kolegu. Nemáte-li 2 tukávky, dejte aspoň ořech zdaní. Vypůjčete od pantáky, přinesu ho jezloku, chudobnému a choláku. Nenechte mě v síni státi, musím dole pospíchati. Holubička u zahrádky, na mě čeká mezi vrátky. Jak si krásné je Zulátko, proč se vídy nevínáko, před tebou padáme, rány jsme skládáme. Já ti nesu ovčičky, ty zacali tvé nožičky. Já za strochu blíčka bych kvetla chválíčka. Já ti nesu veselého, mého se stala svého, si může oj, běžel to vanky. A co my ti chudí dáme, darovat ti, co nemáme, my ti zaspíváme, pěkně zadudáme. Pastuškové zpívají, vnuky duce rozléhají, slavují, všichni prospěvují. Nesem vám noviny, poslouchejte. Z Betlémské krajiny pozor dejte. Slyšte je pilně a neomylně. Slyšte je pilně a neomylně. Rozínejte. Narodil se Kristus. Narodil se Kristus. Ty se to naučila? Tak, to nějak popletli teda, teď. Tak jdeme, strunka, všichni. Strunka, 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 zelená se louka, pasly ovce pastuškové, jedli kaši z hrnka. Pasly ovce pastuškové, jedli kaši z hrnka. Přiletěl k nim anděl, toto jim pověděl, že se Kristus Pán narodil, aby každý věděl, že se
sami rodiče, nejdu štěstí, jo? Tak je. Štěstí tomu domu, my zpíváme, víme komu, malému děťátku, Kristu Jezulátku, dnes Betlémě narozenému, on rozdává štědrovničky, jablka, hrušky i trojničky, za naše zpívání, za koledování, dej nám Pánku své požehnání. Jestli šance poklekáme, Ježíškovi zaspíváme, svět širou dálí, svým píseň chválí, vítej dítě, nebeský králi. Loučíme, hezké svátky přejeme vám. Děti, pojďte za mnou. Pojďte, jo? Pojďte, děti, za mnou, jo? Tak, ještě uděláme takovou malou organizační změnu. Máme takový prostor. Má paní ředitelku. Mí rodiče. Tohle nebylo všechno, co vám děti předvedli. Představte si, že i přes tu hodinu, kterou vás tady bavili, tak ještě zvládli se naučit něco. O čem paní ředitelka ale vůbec nemá ani pár. Bylo to sice těžký a řeknu vám teda strašně moc. Jako najít chvilku, kdy paní ředitelka není ve škole. A aby tady byly všichni děti, aby jsme s nima mohli opravdu pod celým kolektivem. Každý kolektiv má nějaký úkol. Měli jsme osvětlovače, máme hudební režii, máme prostě všechno, co k tomu patří. A takže třeba vám dám příklad, rozdenčí se telefon a tam se ozve: Lucko, čistý vzduch. Takže v červené třídě vzniklo, tady máte pastelky, tady máte omalovánky, já popadla všechno, co bylo třeba, a hurá do třeťáku. V tom přijdou, paní ředitelka je v šatně, takže zase všechno. Třeťáci začali dělat pracovní listy, jako by se nechumanilo, paní učitelka Lucka mezitím zmizela. Takže takhle to tady asi 14 dní vypadalo dennodenně, paní ředitelko. Ano. Musíme se přiznat ještě k jediné věci. Flákali jsme vycházky. To jako dost. Protože to je jediný okamžik, kdy paní ředitelka dojede nakoupit, něco vyřídit, něco obvolat, něco vyzvednout. Takže třeťáci si vyšli na procházku, já šla s dětma na zahradu, a jen co odjel stříbrný Peugeot, paní učitelka Lucka do školky, třeťáci se vrátili. Takže za to se já vám strašně omlouvám, ale snad nám to odpustíme. Paní ředitelko, tohle není dárek od nás, to je dárek od dětí za k vašim kulatým narozeninám. A já doufám, když teď brečíte, že vám to bude strašně moc líbit a že z toho budete mít radost. Jsi úplně super teda. Není to zásluha jenom moje, je to pro zásluha úplně všech, co jsme tady. Protože tam vzniknul takový malý zádrhel. Já vám povím třeba ještě něco veselého. Určitě si myslím, že tohle je nejvhodnější okamžik od těch dětí ten dárek předat, protože jste tady vy. Mě jediný, co mě strašně mrzí, že tady nejsou i ostatní rodiče ze všech tříd.
ostatní děti, ale je to opravdu dárek od nás, úplně od všech. Všichni vám přejeme hodně zdravíčka. Všichni vám přejeme, aby jste s námi ještě dlouho vydržela. Když někdy paní učitelky taky zlobějí, nemyslete si. Tak si toho všeho nesmírně tady vážíme a myslím, že rodiče taky ocení tu práci a to vedení tady toho všeho. A já už je teda zavolám, protože já už stejně moc nemůžu mluvit. A ještě mám takový malý úkol, takže abych to všechno zvládla. Paní učitelka Renča je, jak se to říká, choreograf. A to bylo vždycky, jsme akorát cvičovali, tak Renča, Renča, nacvičili choreografii, Lucka, nacvičili jsme hudební vložku a takhle. Verunka, já zajistila osvětlení. A ještě na tom nejkrásnější je, že opravdu, když jsme to tady dneska chystali, tak paní ředitelka si vůbec ničeho nevšimla. To bylo všechno v takové tajnosti, jo? To bylo tak všechno zorganizované, že se to všechno chystalo, když byly desítky vedle. Takže to vůbec paní ředitelka neví. Chtěli pomoct. Všichni jdou. Věcek. Tak je to věcek.
strašně dojemná. Ale to byl jeden nejkrásnější dárek, co jste mi mohli dát. Paní učitelka, chci strašně moc poděkovat, protože je to strašně nejvíc. Toto nacvičit, já o něčem teda věděla. Takhle rád, že mě to tady připravil. A o to mě víc těší to, že jak já jsem tady s vámi ráda, tak víš, že vy jste se mnou tady rádi a že vlastně ve všech těch třídách to proběhly veškerý teda desítky. Bylo to vzorně a vzorně připravené a takový taky učitelky tady můžou pracovat. Moc krát strašně moc děkuji, děti. Budete si celý týden hrát. Za všechno. Bylo to úžasné. Já už jenom vám poslal taky teda a jenom děkuji, že i teda jste pomohli vlastně třeba při té růžence, že a tak dále, teda, protože naučit je všechno není za chtěli, bylo to nádherný a to vás pozvu teda na pohostění teda, jo? Aha. Junáček.